Hezký den, vážení přátelé. Vítejte na životbezhranic.cz. Jak funguje zákon přitažlivosti? Co je to vlastně zákon přitažlivosti a jak jej ovládnu v náš prospěch? Zákon přitažlivosti, pojem samotný v angličtině Law of Attraction, je už dnes velmi dobře známý mezi širokým spektrem lidí. Nejen lidí, kteří se zajímají o svůj osobní rozvoj, ale také širokou laickou veřejností. Lví podíl na této popularitě má jistě videohit The Secret, tajemství, které viděli miliony lidí po celém světě v čele s jedním představitelem doktora Joe Whittlem, který byl dokonce tak úspěšný, že přivedl k osobnímu rozvoji dokonce i lidi, kteří dříve osobní rozvoj zcela pomíjeli. Až tento film vidělo velké množství lidí a celá řada z nich si rovněž šlo koupit některou z knih doktora Whittleho do knihkupectví, nedá se tvrdit, že by tento zákon pro všechny fungoval tak, jak si od něj slibovali poté, co film viděli. V tomto článku si tedy řekneme něco o tom, jak zákon přitažlivosti funguje, protože film samotný byl skvělým úvodem do celé problematiky zákona přitažlivosti. Na neštěstí však ve filmu najdete mnoho nejasností o tom, jak to skutečně funguje, které lidi matou. Pojďme se tedy na to společně podívat. Co je to tedy vlastně ten zákon přitažlivosti? Dříve než se pustíme do toho, jak zákon přitažlivosti funguje, pojďme se nejdříve podívat na to, co tento zákon vlastně říká, protože je to důležité pro pochopení toho, jak skutečně funguje. Zákon přitažlivosti je jednoduše metafyzický zákon, který říká, že podobné přitahuje podobné. Dejme si příklad, který všichni znáte. Kdykoliv se člověk ocitne v nějakém novém prostředí, je jen otázkou času, kdy si kolem sebe vytvoří prostředí nebo komunitu podobně smýšlejících lidí, se kterými si rozumí, se kterými má podobné pohledy na život a na svět a vyznává podobné hodnoty. Naši předci to krásně a jednoduše zhrnuli do starého přísloví. Vrána k bráně sedá, rovný rovného si hledá. A to je vlastně jednoduché vyjádření zákona přitažlivosti. Každý z nás intuitivně, automaticky a podvědomě vyhledáváme lidi, kteří jsou nám něčím blízcí a se kterými máme něco společného. Ale neplatí to jen o lidech. Funguje to také velmi podobně i v případě, že se budeme bavit o čemkoliv jiném. Celý náš život, svět, který si kolem sebe vytváříme, sociální vazby, prostředí, ve kterém žijeme, byt, auto, to, čím se živíme, jak se bavíme ve volném čase nebo naše zdraví, to všechno je jen projevem neboli odrazem našeho vnitřního světa. Tedy toho, jak o jednotlivých věcech sami přemýšlíme a jak je vnímáme. Buddha sám řekl, vše, co jsme, je výsledkem toho, na co jsme mysleli. My všichni přirozeně používáme zákon přitažlivosti, bez ohledu na to, zda si to uvědomujeme či nikoliv. A jestliže se chcete naučit, jak jej používat správně tak, aby pro vás fungoval, mohli jste do svého života přitahovat více věcí, které prostě jednoduše chcete, které se vám líbí, abyste mohli žít tak, jak si přejete a dosáhnout něčeho, čemu říkám život bez hranic, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký den.